Od pátku 13.10. brázdí tramvaje novou trať na jihozápadě Prahy. A právě díky tomuto kroku mohu já dnes odčinit to, co jsem vám před 18 měsíci slíbil. Tedy tematické video právě o tramvajích do Slivence. roku 2022 jsme pro vás natočili tehdy první etapu tramvajové trati, a to do Holině. No a mně už nezbývá nic jiného, než popřát této trati hodně spokojených cestujících a doufat, že se sem za 2 roky vydáme hodnotit hotovou trať až do Slivence. My se nyní podíváme, co se za ten rok na tomto úseku změnilo. Oproti loňskému stavu, kdy jsme se zde před náměstím Olgy Scheimplugové mohli setkat s pěkným vlažným trávníkem, který měl za úkol eliminovat hluk z projíždějících tramvají, se zde dnes kvůli neschopnosti a nemožnosti zajíždění mazačky se zavlažovací technologií setkáváme s vyschlými kusy a trsy čehosi, které rozhodně neplní svoji funkci. O kousek dál ale rozhodně došlo ke změně k lepšímu. Přímo na náměstí a v jeho okolí došlo k rozrostu obytné zástavby. A ve směru do centra přibyl také tento dotykový panel, který kromě informací o dění v okolí nabízí také informace o spojení s okolí a výrazně tak doplňuje často nefunkční odjezdovou tabuli. A teď už na samotnou druhou etapu. Ta započala 2. února roku 2023. Pokud si pamatujete tehdejší dění na magistrátu hlavního města, na místo náměstka pro dopravu se dostal Zdeněk Hřib. Dalo by se tak říct, že se jednalo o vůbec první stavbu, do které již nezasáhl jeho předchůdce, Adam Scheinherr. Ten se dostal jen k prvotním přípravám. A tak se po terénních pracích, jakými byly například vyrovnání terénu či odbahnění, vysušení a zpevnění polí, 20. července pokládají první koleje. A v jejich směru se nyní z Holině vydáme. Na dnes již bývalé zastávce Holině překvapivě nedošlo k odmontování kolejového křížení. Došlo by tak totiž k porušení podmínek dotace. Současné zastávky jsou také přesunuty o pár metrů směrem ke Slivenci, aby nedošlo k takovému zpomalování tramvají. Rozhodně nejrizikovějším místem celé etapy je křížení tramvajové trati s komunikací u Náhonu. Tato ulice je uzavřena již od konce srpna a na celkové řešení si budeme muset počkat ještě minimálně do konce října. Nicméně jako nejsmysluplnější varianta se jeví osazení křížení světelným signalizačním zařízením, tedy semafory, a to s plnou preferencí tramvají. A tak se dostaneme až do obratiště Slivenec, které je tvořeno klasickou výstupní zastávkou a nástupní zastávkou doplněnou o koš a dvojici přístřešků dnes již klasického mobiliáře. Součástí smyčky je také zázemí pro řidiče s cihlovým obložením a netypickým rozložením střechy. Oproti původnímu projektu zde však nenalezneme parkovací dům pro dojíždějící nejen ze Středočeského kraje. Právě on byl také jednou z podmínek pro výstavbu tramvajové trati. Individuální dopravě v centru tak současná tramvajová trať, jak bylo v plánu, neulehčí. Magistrát jeho výstavbu sice stále slibuje, ale bez bližšího termínu určení. V budoucnu zde má také vyrůst pobočka jednoho potravinového řetězce. Již teď se zde tak odehrává souboj veřejné a soukromé stavby. Do polí ke smyčce vede nová půlkilometrová přístupová cesta. A tímto se dostáváme k tomu, jaké změny v dopravě tramvajová trať přinesla. Kvůli nepřístupné dualitě názvu došlo ke změně názvu autobusových zastávek Slivenec na Škola Slivenec a Slivenecká na V Bokách. V rámci dopravního opatření bude také linka 130 prodloužena od Zličína na Filmové ateliéry Barrandov a linka 230, která v současné chvíli prakticky kopíruje tramvajovou trať, bude vedena v trase Klukovice, sídliště Barrandov, Stará Holině, Škola Slivenec, Velká Chuchle, Závodiště Chuchle.
Tento krok je však podle dokumentu o rozvoji linek PIT, cituji, doporučen až v okamžiku realizace mimoúrovňového křížení železniční tratí 171 v Chuchli. Výstavba přemostění podjezdu železniční tratě náhradou za současný přejezd umožní zvýšit pravidelnost autobusových spojů a současně usnadní možnosti přestupu mezi autobusy a vlaky. Konec citace. Zároveň se měla linka 230 kvůli typům vozidel přesoutěžovat. Ovšem současná verze dokumentu o tomto kroku mlčí a linku automaticky ponechává dopravnímu podniku hlavního města Prahy. Nicméně, jak jsem již zmínil, linka 230 bude ještě delší dobu jezdit tak, jako v současné chvíli. A nesmíme opomenout ani tramvaje. Došlo k prodloužení svazku linek 4 a 5. A aby došlo k plnohodnotnému svázání těchto linek, je čtyřka nově provozována i v sedlech pracovních dnů. O víkendech se s ní ale na kolích stále nesetkáme. Případní cestující se tak sice dostanou bez přestupu z periferie Prahy například na náměstí Míru, Václavské, Kubánské, IB Pavlova nebo třeba na Žižkov či hlavní nádraží. Ale za jakou cenu? Za cenu jen půlkilometrové cesty na zastávku. Pojďme se zeptat právě jich, co si o tom myslí. Jen přijel jste se podívat na tramvajovou trať, jste místní? Jsem místní, vyrůstal jsem na Barandově a přijel jsem s dcerou a se synem a s manželkou, aby jsme se podívali. Přišel jsem se podívat na tramvajovou trať, místní nejsem ani Pražák. Smím se tady zeptat, odkud jste se přijel podívat? Z Dobříše. Dobříš. A co na ní říkáte? Jsem spokojený člověk, že se konečně rozvíjí tramvajová doprava v Praze i do vzdálenějších lokalit. No, je taková, mi přijde uprostřed ničeho. Kdyby byla prodloužená dál jako k tomu Slivenci spíš. Bylo by to výhodnější pro ty lidi, by nejezdili tolik autem. Jak jsem tady poprvé, tak je to strašně veliký pro mě, ta jakoby smyčka. Takže byste byl pro nějakou menší stavbu, než takhle megalománský projekt? Mně to stačilo i takhle, nemusí být ani menší, protože hodně jakoby smyček jsou úplně pak stejný, takže jakoby toto je zase jedinečný. A názor na umístění smyčky? Taky to prodloužil, blíž jakoby té části. Domnívám se, že by měla být návazná autobusová doprava sem, ovšem na jenom dvě linky. Jsme byli zvyklí chodit, takže jako asi mě to nevadí. Pokud si celou situaci shrneme, narážíme na podobný problém jako u první etapy do Holině. A to konkrétně problém s lokací a v rámci urychlení zavrhnutí vedení tramvajové trati blíže ke Slivenci za komunikaci k Barandovu. A to konkrétně mimo Slivanec s následujícím pokračováním. Tímto krokem se však žádný z dokumentů o rozvoji linek pražské integrované dopravy nezabývá a šance na jeho uskutečnění je mizivá. A já jsem si zároveň odčinil ten vám daný slib. A během 18 měsíců jsme si prošli celý 1,5 km dlouhý úsek rozšiřující pražskou tramvajovou síť. A mně už nezbývá nic jiného, než tramvajím do Slivence popřát a tím to svištím.